Německo energie. Buď zefektivní hygiena, nebo s ní budou na štíru. Toto je kanál Plesk a od mikrofonu zdraví Vladimír Franta. Pěkné sobotní ráno všem a časné téma sobotní inspirováno článkem z Berliner Morgenpost, respektive vbírám z článku Krancové z počátku listopadu 2023. Podle deníku cituji: Jež každý druhý Němec vybavil svůj dům systémem pro úsporu vody a energie a dalších 19% to plánuje. Medium také uvádí několik typů pro ty, kteří nechtějí přeplácet zbytečnou v úvozovkách spotřebu vody. Patří mezi ně rychlá sprcha místo, koupele a mytí ovoce a zeleniny v miskách místo pod tekoucí vodou. Za plesk dodávám, že to má svá pozitiva. Moderní doba s tendencí k čistotě z nás tak trochu udělala obsedantně kompulzivní čistulky, dbalé. Právě té čistoty. Nevím, nakolik trapné je zde dokola připomínat vtipnou ironii, že čistota půl zdraví, zatímco špína celé. Za toho socíku jsme jako děcka prolezla kdečím a většinou nikomu nic nebylo v dnešních časech člověk vystrčí ven čumák a hned má virózu, nebo utrží nějaký psychologický šok, jako věc já nedávno, když do mého krámu asi přestanou vozit ty české pralinky rumové. Prostě jsme teď společností sněhových vloček, které při sebe menším problémku rozstávají. Nebo aspoň remcají. Nicméně šetřit se má, ale je rozdíl mezi má a musí. Pokud by to s dobrou kampaní zůstalo ve sféře má, určitě by se řada lidí chovala zodpovědně. Když se musí, páč, zbytí není, pak je kolem toho fúra nezdravého stresu, co vy si myslíte. Podle Bundesverband der Energie und Wasserwirtschaft se nejvíce vody ročně spotřebuje na mytí rukou, koupání, sprchování a osobní hygienu 36% a na splachování toalet 27. Následuje praní prádla a práce na zahradě. Jen malý díl se přitom spotřebovává na jídlo a pití. Němci jsou vedeni, aby si opatřili úspornou sprchovou hlavici, integrovaný omezovač průtoku nebo perlátor. Myčky mají spouštět na úsporný režim a celkově se vyhýbat před pírce. Co toalety se týká, Staré splachovací nádržky s objemem kolem 9 litrů jsou skutečnými přížrouty vody a měly by být nahrazeny těmi s úsporným tlačítkem, které spotřebují pouze 3 nebo 6 litrů. Patří mezi fanoušky seriálu Ženatý se závazky a tak nějak se mi zdá, že v jednom z dílů pan L si nemohl vynachválit splachovací systém záchodu, patrně značky Ferguson, kde se nemohl nabažit možnosti mohutně spláchnout, kdy ty burácivé vodní spousty plnili jej naprostým uspokojením. Jsem Obecně pro úsporu energie, ale pana Ela plně chápu. V tomto smyslu jsme na jedné vlně. Není nic více frustrujícího, když jste třeba na návštěvě. Dojdete si na onu místnost, kde pak zařízení z je symbolickým čůrkem a člověk vlastně se ocitá v určitém typu, až bych řekl, přímo nesnází. Takže sebevědomí nemusí se odvíjet toliko například od bod, jak to mývají herci, ale třeba od zvuku nějakého takového fergasnu. Psáno Ferguson, neboli hezky pěkně česky František Emil Rudolf Gustav Urban Svatopluk Otakar Norbert. Pro ty, co žijete v Kalifornii, hláskuji Foxtrot Echo Romeo Golf Uniform Sierra Oscar November. Takže starý, poctivý americký Ferguson s páčkou na pořádné nádržce, to je to, co nezahanbí žádného majitele a můžete si směle pozvat i návštěvu. Závěrem, používejme prý tedy tu mísu, ovoce a zeleninu. Mýjme, jak jsme nabádáni, jaký jsme nabádáni, raději v miskách než pod tekoucí vodou. Snadní se z nich odstraní nečistoty a voda se pak může použít na třeba zalévání květin. Jinými slovy... Je to tu zase to údajně socialistické, splachuje ten poslední. Tož tak, buďte šfit, hezkou sobotu, pokud by někomu přišlo něco divného, tak máte pravdu. Není to dávno, co jsme si měli drhnout ruce a ještě je koupat v dezinfekci. Odsud plné poučení, že časy se mění. Mění se tak rychle, že to možná nemusí být některým analytikům vlastně příjemné. Tak zatím, ahojte. Thank um. you.